Nazdar bando, já jsem Steak a vítám vás u novýho videa. Dneska se opět podíváme na vaši oblíbenou sérii a to jsou vtipy. Nicméně dneska tady mám vyloženě připravený vtipy od vás. Já jsem dával do mojí komunity na YouTube fotku, aby se tam psali vaše vtipy, které třeba ve videu ještě nebyly. Napsali jste jich tam víc jak 600. Takže na ty nejlepší a zároveň ty nejhorší se právě teďka podíváme. By the way, pro mě to taky bude premiéra, jo? Takže vůbec nevím, co tam je napsaný. Tereza Tůmová, co to je? Leží si takhle rodinka na pláži a užívají si léta. Najednou tatínek dostane chuť na maminku, tak se zabalí do deky a dají se do práce. Po chvíli se synek zeptá tatínka: tati, co to děláš? A tatínek mu na to odpoví: synku, pumpuju maminku, to víš, aby se neutopila, když půjde do moře. To je dobře, odvětí synek. Včera jí totiž pumpoval pan plavčík a ještě zkoušel jazykem, jestli jí neuchází vzduch. Katerina Rohlík přijde nácek do pekárny a říká: jeden chleba. A pekař na to: a chceš černý nebo bílej? No tak ty budeš provokovat. Dežo říká: hej Aranka, bojíš se bouřky? A Aranka: ne, proč? A Dežo na to odpoví: no protože mám kokota jako hrom. Tohle je hrozný. Baví se dva kámoši. Hej, ty Pavle, víš, že okurky jsou dobrý na paměť? Pavel se zasměje a jen na to odvětí: jo, ty vole, to je pravda. Před 16 lety mi strejda jednu strčil do prdele a doteď si to pamatuju. BB Man Crafter, mistr ve vrhu koulí, povídá trenérovi: dnes se musím předvíst. Na tribuně sedí moje tchýně. A trenér mu na to povídá: chlape, musím tě zklamat, nemáš šanci. Tak daleko nedohodíš. Bart hraje, co to je za vtip, ty vole? Je to malý žlutý a hrabe to v zemi, co to je? Číňan hledá minu. Je to malý žlutý a lítá to, co to je? Číňan našel minu. Alice Star. Jeden muž přijde ke starému moudrému dědovi a zeptá se ho: dědo, chci žít věčně, co pro to mám udělat? Ožeň se, odpovídá děda. Fakt? A to jako budu žít věčně? Ne, to ne, ale ta touha zmizí. Doktor říká pacientovi: mám pro vás dobrou a špatnou zprávu, kterou chcete slyšet první. A pacient na to: no tak já bych radši začal tou dobrou. Budete moct zaparkovat, kde budete chtít. Kateřina Rohlík, co to je za suchý vtip? Ježiš, to je takový debilní, až je to skvělý. Je taneční soutěž a všichni se dobře baví, když Tom se začne bořit zeď. V místnosti se najednou ocitne tank, z něj vyleze chlap a říká: je tady ta soutěž v tancích? Co mají společného ženské ústa a dveře od trabantu? Když je chceš zavřít, musíš s nimi pořádně třísknout. Policie, otevřete, říká policie a pán jim na to odpoví: jo, hned, jenom chviličku počkejte, já jsem na záchodě. A policajti na to: no to my samozřejmě víme, ta telefonní budka je prosklená. Ježiš, tohle je tak ze života, ty vole. Já jak jsem starší, tak už úplně přesně vím, proč to tak je. Zeptal jsem se 10 maminek na mateřský dovolený, čemu se věnují ve volném čase. 7 nerozumělo otázce, 2 zrovna u toho spaly a 1 se doteď směje. To je skvělý, jak to někdo pojmenoval mateřská dovolená, ty vole. Babička se dívá na televizi a říká: ty šmoulové nějak vyrostly, co? No a vidí to její vnouček, taky říká: babi, teď se díváš na Avatara. What the fuck? Víš, kolik dětí potřebuješ na vymalování dětského pokoje? No, záleží, jak přesně umíš házet. To je zase volovina. Nejnovější studie uvádí, že lidé jedí častěji banány než opice. Tak takhle to asi bude pravda, protože já si nespomínám, kdy naposled jsem jedl opici. Volá manželka svýmu manželovi a říká mu: miláčku, nelekej se, měla jsem ohromný štěstí, trošku jsem sjela ze silnice, ale jsem úplně v pořádku. Manžel celý vyděšený najednou na to odpoví: počkej, a co auto, je obouchaný? A žena na to: momentiček, miláčku, prosím vás, je to auto obouchaný? Tak ne, pan Potapič říkal, že není. Nasranej mu, říká svojí ženě. A víš co, já jsem byl taky pěknej kretén, že jsem si tě bral. A žena na to: no, tak to teda počkej. Pěknej si nikdy nebyl. Gabriela Jandová, what the fuck. Přijde můj za manželkou a říká jí: porazil jsem šachovýho mistra republiky. Vážně, a kdy? No, když jsem vycouvával z parkoviště. Vojtěch, telefony jsou dneska tak drahé, že když upadneš a slyšíš křupnutí, tak doufáš, že to byla noha. Janu Husovi to na tu dobu docela pálilo. Akorát jeho nápady byly často až na hranici a lidi mu házeli klacky pod nohy. Sedí mladý čerstvě zamilovaný pár na lavičce a ta holka povídá tomu klukovi: bolí mě ucho. Tak ten mladík jí teda políbí to ucho a ptá si:
Ještě tě to bolí? Ne, už ani trošku. Po chvíli ta holka řekne, že jí bolí za krkem, no taky ten mladík políbí za krkem a ptá si, ještě tě to bolí? Ne, už ne. No a celý to pozoruje takovej starší děda, který sedí vedle na lavičce, ten se za chviličku nakloní k tomu mladíkovi a říká mu, promiňte mladíku, já mám jenom dotaz, hemeroidy taky léčíte? Ježiši, dvě muslimský mámy si prohlížejí alba svých dětí, když ta jedna říká tý druhý. Je, podívej se, to je neuvěřitelný, jak ty naše děti rychle rostou. Sotva vyjdou z puberty, hned se rozletěj do světa. Manželka mi vyčítá, že se nechovám ke všem třem našim dětem stejně. By mě teda zajímalo, který podle ní mám míň rád. Jestli Pepička, Alenku, nebo to tlustý koktavý. Tak jo, bando, to by byly vtipy od vás. Doufám, že se vám líbily. Pokud vás nějaký pobavil, budu moc rád, když tady plesknete lajčisko a třeba to sdílnete mezi kámoše. Zároveň mi do komentářů můžete napsat nějaký vaše oblíbený vtipy, třeba černý humor nebo fóry, který v této sérii ještě nezazněly. Tady se určitě můžete podívat na další videjka. Mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Ahoj.